Hele, a pamatuj si na toho Rožka ze základky. Jo, to je byl fakt dobrý, ty, jak to tlustej, jako to může tej kalce. Jo. Ale jsem fakt rád, že jsem tě vytáhnul dneska. Ty jo, já jsem taky rád, že jsem šla. Je to fajn, po dlouhý době takhle se vidět. Jo, no. Díky. Prosím. Díky. Zdravím vás, ale, a máš tady něco chuť? Tak? Ne, ty jo, dneska mi nějak fajn nemyslel. Prosím vás, kolikrát je dneska? 13. Díky. Děje se něco? Dneska to je rok, víš? Ale nemysli na to. Co takhle si zahrát I've Never Done? Co to je? Prostě řekneš, co jsi nikdy nedělala. A pokud to jeden z nás udělal, tak se napije. No, fajn. Tak jo. Jo? Tak já začnu. Takže nikdy jsem se neožral. Zdraví. Teď to zkus ty. Dobře, no. Tak já jsem nikdy neztratila paměť. Cože? Drahomíra Čtvrtníková. Vynálezky. Tak radši blbost jsem teda ještě nikdy neslyšela. A počkej, počkej, máme jeden dobrý. Chápeš to? A nikdy jsem se nepoblil. Kež bych to neviděla. To ne. Co děláš? Myslíš, že jsem píše určitě von, že jo? Co děláš? Že jo? Z toho naděláš. Jsi na řadě. No, fajn. Tak jo. Tak já jsem nikdy... Nikoho tajně nemilovala. Ty si děláš stranu. A známý. Ty někoho miluješ. Máš, no. Fakt. A kdo to je? Ale víš co? Řekni mi to, Tome. Dej mi ten mobil! Dej mi ho! Dej mi ten mobil! Krávo! Hajzle! Jseš hajzle! Čupka seš! Tomáši. No. Ty máš nový hodinky. Tyhle. Ne. Ty už mám dlouho. Tomáši, teď jsem na řadě já. Nikdy jsem se nepopral kvůli jinému člověku. Nikdy. Nikdy jsem nepil Martiny. Tomáši, nikdy. Nikdy jsem neměla na rukou cizí krev.
Nikdy jsem nikoho nezabil. Jo, tak to jsem nechat. Já bych to dobrý. Nechci jat. Tak to berem.